Ahoj, je 27. února a toto je 38. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. YouTubeová videa jako tohle mě naučila se dívat na svět trochu jinak. Video nemá ani 2 minuty a přitom trvá déle než hodinu, aby vůbec vzniklo. Co potom všechno kolem nás, co vypadá tak snadno? No nic. Minulý týden jsem dokončila zveřejně balíček s vizuální komponentou pro Flash Message. Přidává do nete možnost, aby je šlo překládat a parametrizovat. Nabízí ještě další možnosti, ale už tyto mi chyběly několik let a teď konečně už je hotovo a šetří to množství práce i řádku kódu v každém dalším projektu. A já mám opět radost. V úterý mě čeká další setkání a spolupráce na téma směřování budoucí firmy a ve zbytku týdne mě čeká vývoj na technické komponentě pro práci s takzvanými asety, tedy propojit svět JavaScriptu, kaskádových stylů a PHP. Když probíráme budoucnost firmy, je krásné vidět, jak moc pomáhá, když je předem známá a jasně sformulovaná vize. Ta naše je pomáhat lidem a firmám mít více času. S každou otázkou a s každým dalším krokem se můžeme podívat na aktuální téma a říct si, jak to souzní s misí a jak by to mohlo naplnit víc. A je krásné vidět, jak se některé běžně zaběhlé vzorce a postupy mění a dávají tak nový a větší smysl. Přeju, ať se daří vám i vašim snům, děkuju, že mě sledujete, děkuju za podporu i za like pod videem a ahoj!